Hej, Empty, dej mi ten cement, co si odrbal kota, jinak tě nahlásím. A nezahraj. Chalani, už ste sa niekedy strieľali v bazéne? Ne. V reálu? Áno, v reálu. A plavali jste někdy do kopce? Jasné, dneska. Ja som sa s tým vidom strieľal v bazéne. Ježiš, dneska som už vyndal asi druhého z nášho gangu, a čo? Empty, neodrbávaj. Jestli mi nedáš VIP, tak já dám ti ukusne ciku. Jestli nějakou máš. Empty, tú plešatú hlavu by som ti oblízal. Jo, že? Taky mám hlad. Ale bolí mě bachor. Hej, Keď si sa pamatuješ, hej, Adamešek, pamatuješ, že do něho frčel ten tvůj kámoš. To není môj kamoš. To je Warriorov, Warrior ho sem môže... Zeptal jsem se mám, jaký jsou 120. Hej, keď príde Warrior, tak ho sem môže prizvať, bude aspoň sranda.